Dobře, je čas dát se do práce. Ale nejdřív... Dobrý den, moc vás všechny vítám na dnešním webináři. Jmenuji se Dáša a dnes si budeme povídat o tom, jak přidat první nabídku na Allegro.cz. Akademie Allegro nabízí širokou škálu webinářů, které jsou dostupné v různých formátech. Webináře naživo se konají v předem stanovený den i čas. Webináře ze záznamu si můžete pustit kdykoliv, 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Registrace je opravdu jednoduchá, stačí vyplnit krátký formulář. A to je vše. Nyní se můžete připojit k některému z našich webinářů a přesvědčit se, že jejich průměrné uživatelské hodnocení 4,5 bodu z 5 není náhoda. Ať už si vyberete jakýkoliv typ webináře, vždy máte možnost položit nám doplňující otázky. Během webinářů naživo je zodpovíme v části určené pro otázky a odpovědi. A pokud se díváte na webinář ze záznamu, můžete svůj dotaz položit pomocí chatu a my vám odpověď odešleme e-mailem. Během webinářů probíráme širokou škálu témat z nejrůznějších oblastí a pro různé cílové skupiny. Na své si tak přijdou jak začínající prodejci, tak zkušenější hráči, kteří hledají nové cesty pro rozvoj svého podnikání. Pokud hledáte aktuální informace dostupné kdykoliv a kdekoliv, jste na správném místě. Posaďte se, udělejte si pohodlí a naučte se něco nového z Akademie Allegro. Navštivte Akademie Allegro a zjistěte, jak zvýšit svůj prodej. Akademie Allegro, váš partner pro podnikání a online nakupování.